po něm před boxy je Bambara Marka. Koně boxek. A start. Cena Rabitrový Štěpánov třetí kategorie na 2200 metrů byla odstartována. Pacific Hill okamžitě přichází na špici z čísla 1 a odpoutává se zhruba o dvě délky. Naopak Bambara Marka na startu ztratila zhruba dvě délky, respektive měla pomalejší startovní reakci. No a na to, že se jedná skutečně o malé pole, tak to tempo je velmi slušné. Pacific Hill o dvě délky za ním favoritka Tularka. Bariéru si drží Ray Udikata, čtvrtá pozice pro Waste No Time a malé pole zatím uzavírá Bambara Marka. Koně se poprvé v tomto rozdílu představují v cílové rovině za vedení derby vítěze Pacific Hill a za vašeho potlesku podpořte pětici jezdců a koní. Pacific Hill první, druhý Ray Udikata, třetí Tularka dobře v kontaktu a za nimi ještě v těsném závěsu Waste No Time, zatímco Bambara Marka už běží lehce mimo kontakt s polem a teď ztrácí na čtveřici soupeřů zhruba 8 délek. Koně zabíhají za lesík, tedy za vedení Pacific Hilla, koně, který nejprve jako tříletý zazářil, ale po té náročné tříleté kampani se odmlčel. Při letošní debitu ho provázela velká smůla, teď tedy usiluje o první dokončení dosti v letošní sezóně. Na protilé rovině má stále dobru zhruba půl druhé délky, ale dvojice Ray Udikata a Tularka je velmi blízko a zrychluje a reaguje na zrychlení nejlepších také Waste No Time. Tato čtveřice utekla debitující Bambara Marce už o 10-12 délek. Bude to velmi rychlý závěr tohoto dostihu a favoritka Tularka s Radkem Koplíkem už přebírá vedení. Do posledního bloku zavádí pole Tularka a vzdaluje se svým soupeřům zhruba dvě délky. Druhý Pacific Hill, třetí Ray Udikata a čtvrtý Martin Lavelbou posouvaný Waste No Time. Pátá daleko zpět Bambara Marka. Koně naběhnou do cílové roviny za vedení Tularky a sásková favoritka už má tři délky k dobru. Radek Koplík už ale rovněž pobízí pičíkem, uvidíme, zda se někdo z dvojice Waste No Time nebo Pacific Hill dokáže přiblížit. Ray Udikata odpadá na čtvrtou pozici. Tularka jasně v čele, druhý Pacific Hill, Waste No Time, čtvrtý Ray Udikata už vzadu, ale Tularka má tento dosí pod kontrolou a zvítězí. Tularka první, druhý Pacific Hill, třetí Waste No Time, na čtvrtém místě probíhá cílem Ray Udikata a pátá Bambara Marka, která nakonec zlikvidovala svoji ztrátu, ale z páté pozice se již dostala. Neoficiálním vítězem ceny Rabitrový Štěpánov, tedy favoritka Tularka s Radkem Koplíkem, svěřenkyně Heleny Mocáskové v barvách stáje Statek Vata Český ráj 1 a den sáskových favoritů pokračuje. I v dnešním hlavním dostihu se prosadil kůň, který odskakoval s nejnižším sáskovým kurzem u společnosti Tipsport.